pěkné místo. To bych řekl. Ah, vojna je tvrdý chlebíček. Sem a tam utrhovací od huby, no pořád švorc a celý život na ruby. Kde je můj svatý Josef? Stříbrný medál s pozvacilým svatým Josefem. Čedholem, co pak v tom saku všecko mám? Čemu pak je mi tenhle chrám? Papíry, patrony, i zrcátko tam máš. No to se hodí někdy se kouknout, jak vypadáš. Ale ten obrázek, kde ten je? No ten obrázek, co jsi dostal od Milé. Oh, našel to. Sáhne ho, z nejhlubší kapsičky housle vytáhne. Ty svoje housličky. Laciněj, jak už snad nemohl mít. Musí se vždycky naladit. Dejte mi ty housle. Ne. Prodejte mi je. Ne. Dal bych vám za ně jednu knihu. Neumím číst. Nemusíš umět číst. Že? Umět číst, to je zbytečné. Ta kniha, to je něco více. Ta kniha, to je pokladnice, jen otevřeš. A vytahuješ směnky, bankovky, zlaťáky. To bych to nejdřív musel vidět. No, ukážu ti ty zázraky. Čtu, ale nechápu. Pro mě je téhle knihy škoda. Jen do toho, však se to poddá. A proč mi, pane, dávat s knihou celou banku? Mé housle mě stály 10 franků. O důvod víc? Tak ano. Tak dobře. Ujednám. Podá ďáblovi housle, začne číst. Termíny, splatnost, směné kurzy. Úterý 24. Kterého dneska máme? 19.4. 5 dní předem zprávy z burzy.
Ta kniha říká, co se teprve stane? Helece, musíš se mnou ke mně. Co bych tam dělal? Nehraje to. Ukážeš mi, jak se na to fidlá. Mám dovolenou jenom 14 dní. Učím ty kočár. Svoje spřežení. A co má matka, spoléhá se na mě? Ne poprvé. A ne poprvé marně. I moje milá už se po mně schání. Jenom pár dní. A rozběhneš se za ní. A kde pak bydlíte? 2-3 dny zajíždí až k nám. V kočáře pojedeš jak pán. Byt, strava, pití. Jako v bavlce. A boháč. Můžeš mít až do konce. A cože k jídlu mám chuť na pečení? Tam maso i 3x denně. A pití? Vína těch nejlepších znak. A nezapomeň na tabáček. Cigára s havany. Náhůzky zlaté. Stačí si něco přát? A už to mám. A tak se vypravil s tím starým k němu. Jenom chtít a má co zazdá se. Co hrdlo ráčí, pití, jídlo. Jak děžek Josef neměl tak dobré bydlo. Všecko je pravda do písmen. Ukázal starému, jak se hraje. A on mu předvedl knihu a její taje. Byly to 2 dny zdržení. 3. den se už právě dní a starý vejde 3. den a ptá se. Jsi už připraven? Vyspal ses dobře? Je už ráno? A Josef odpoví, že ano. Splnil jsem ti, co bylo ujednáno. A Josef odpoví, že ano. Jsi spokojen? O, ano. Tak se jde. Sednou do kočáru. Kočár se rozjede. Josef se chytne poštářů, když kočár vyrazil. Nechápe, co se děje. Drž se! Křičí starý. Drž se ze všech sil! Mé koně! Říká. Urazím řeku i 1000 mil! Josef chce stát, vyskočit, dostat se ven. Je pozdě. Kočár se vznes. Po větřím brázdí u nebes. Jsi spokojen? Jsi pořád ještě spokojen? Přes pole letí, hory, sráz, jak dlouho už není čas. A potom znova, zas a zas. Mezi Tonžu a Denesy voják se vrací do své vsi. Co se děje?
co pak mi neznáš, Ludvíku? Jsem voják Josefce, co? Ty jsi mi nepoznal. A tady škola. Zvonek právě zvoní. Josef jsem Josef i já chodil do ní. Pekárna, hospoda, všude plno lidí. Žen, děcek, mužských. Ale co by chtěli? Co je to s nimi dnes? To oni se mě snad stydí. A nebo ze mě mají děs? Co pak jste na mě zapomněli? Jsem Josef, Josef, já... A zavřené dveře, jedny, druhé, třetí, všecky na petlici a další skřípou zrezivělé podrezavými klíči. Najednou křičí? Tak přeci! Na matku vzpomněl. Vidí ji přicházet. Uvidí ho, prchá před ním, křičí. A on na to? Vždyť má milou. Nemá. Daná dvě děti. Jsem darebák. Chlap zatracená. Spletě ty loce, jas! Už rozumím. Já prohrál čas. 3 roky byly to a ne 3 dny. Jsem pro ně přízrak, strašidlo, jsem mrtvý mezi živými. Ty loce, chlape, zatracená! Teď už vím, kdo jsi. Měl jsem hlad, pravda. Byl jsem unavený, ale stejně. Poslouchat jsem ho neměl. Co pak musíme naletět všemu, co nám kdo řekne? Neznáš ho, tak mu řekneš, ale já vás neznám. A já místo toho poslouchal ty jeho řeči. Neměl jsem mu věřit. A já místo toho jsem mu takhle naletěl. Poslouchal jsem jako hlupák. A dal jsem mu housle. A co teď budu dělat? A co teď budu dělat? A co teď bude dělat? Co teď budeš dělat? Voják se nadechne, ďábel jej zadrží. Nespívat, neklít, nelát. Hej. Slyšíš? Co teď budeš dělat? Voják mlčí, sklopí hlavu. Co pak si všecko zapomněl? A co ta kniha? Máš, co jsi chtěl? Je mezi těmi krámy v saku. Tak
Co chceš říct ty, kabrňáku, a pak si přece voják, nebo ne? Tak ukaž tomu panstvu tady. Pozor! Ani hnout! Výborně. A tohle schovej. Ano, tak. A tohle taky. Schoďte se. Stát, pozor! Vpravo, bok! Pod korem, vchod! Zastavit, stát, vlevo, bok! Stát, pozor! Je pozor, pane vojíne! A ten mundur pryč. Dáme ti kabát. Myší kožíšek. Vždyť mě to vůbec nechce pořád kolem sebe tak hrabat. Neskončili jsme. Jedeme dál. Kde je ta kniha? Kam si dám? Tak jdi si pro ní. No ty si tam. Jenom tu knihu povídám. Ano, tu, pojď s ní sem. Jak to neseš, to se nedělá. Chceš ji ztratit, no drži u těla. Ať je ta kniha pro tebe jako svatá. Ta kniha stojí hory zlata. Tohle je tvoje. A tohleto je zas moje. Zkrátka, svůj k svému. Každý má to svoje. Začal v té knize číst a výsledek byl ten, že peněz měl jak želez. Jako želez. Třeba, že moc číst neuměl. Peněz měl, co chtěl. Pojďte si vybrat dámy od stíny všech barev. Černá, moc blankitná, moc námořnická, šedomodrá, moc pastelová, moc akvamarín. Béžová písek. Světla, tmavá, černošedá, našedlá, stříbrošedá. Šedlila, negro, krtek, hněď, taky došedá. Šíře 110 a 120. 140, 130 šíře. Nádherné vzory. Hedvábný satén, čínské krepy, ceny výjimečné. Nakoupit věci. Prodávat. A pak, když všecko je, zažene se to do duše. Jak chci, si s každým zatočí. On je tuší, co já vím. Ta kniha, to je přímo poklad. Jen stačí říct a máš to stokrát. Chceš nějakou věc a je tvá a všechny věci života. A že nás všechny čeká smrt, to nelhá. Je to jistá věc a proto musíš mít všecko, než kdy dojdeš na konec. První věc musíš mít, pak druhou a pak třetí. Když máš čím zaplatit, zaplatíš a přímo k tobě letí. Všecko. Všecko? Nic. Všecko a potom nic? Všecko jako nic? Co je to? Co je to? A co pak z toho mám? Všecko a potom nic? Co to znamená? Věci a věci. Chtít jich pořád víc. Jakoby nebyly, když z nich je potom nic. Prohlané věci, mrtvé věci, marné. O ty prázdné věci, slupka, která stárne. O staré dobré věci. Ty pravdivé, co patří všem. Ty, které člověk ztratí. Ty jediné, co něco platí. Thank you.
Seděli jsme v trávě a sluch se v jejich hudbě koupal a hmat se těšil jejich tvarem. Ty, které patří všem, nic nestojí ty věci, co dostali jsme darem. Ty konce týdne, večer v sobotu a v pátek, když hudba kropiček zpívala ze zahrádek, crkotem vody zpíval kraj. Děvčátka hrála, nebe, peklo, ráj. Vyšli jsme ven, sedli do trávy, všichni byli venku. Vyšla služebná a dolila nám sklenku. Jen věci nitra. Nepotřebuješ víc. Nic nemají a mají všecko. A já mám všecko, nemám nic. Nic, nic! Nenajdu nikdy ztracený pokoj. Satane, ty jsi okrad! Vysvětli mi to. Mluv, porad mi, jiní jsou šťastní, jak to dělají? Mluv, ty se vyznáš v čarách kouzelnic, jak to udělat, abych neměl nic? Mluv, ty nesmíš mlčet, já chci být, co jsem byl dřív. Jak to udělat, abych byl zas živ? Jsem strašně bohatý, půl světa patřím. Jsem ale mrtvý mezi živými. Promiňte, pane, můžu dál? Co chcete? Pán by se jistě zajímal. Dovolte, ale něco jste tady upustil. Ne, potom všem už nemá sluch. Má nabídka je, pane Mestra. Luxusní zboží? Něco extra? Ne, nemám všeho dost! Buďte alespoň tak laskav, pane. Tady máte a... Máme, pane, svou důstojnost. Každý máme svoje řemeslo. Chceme, aby něco vyneslo. Ale takhle, pane, takhle ne. Luxusní zboží pro ženy? Náramky, šperky, prsteny, krajky. Ne. Zácné brokáty. Pravda. Nejste ženatý. Něco, čím oslníte ženy. Stříbrný metal. Pozlacený. Ne, pořád nic. A zrcátko? Něco jsem našel, panečku. Obrázek v pěkném rámečku. A líbí, vidíte? Nebo ne? Tak ještě něco vyndáme. Něco z nejhlubší kapsičky. Co tyhle housle? Housličky? Kolik? Tak kolik za ně chcete? Se mnou se vždycky dohodnete. Jen si nejdřív zkuste sám. A já vám pak řeknu. Začni dávat. Thank you.
pomezi. Kam ho ta cesta zvede? Už dlouho jenom jde a jde. Most, potok, cesta unaví. Kam to jde? On to snad ví. Zbavil se všeho bohatství. Je na tom zase jako dřív. A mlčel o tom. Zas je živ. Zas je tím, kým byl před časem. Má jen svůj sak a věci mě. Ta cesta domů nevede a on zas jenom jde a jde a jde. Uběhlo zatím něco vody. Jiný kraj, taky ves je jiná. Proč bych tam nešel? Říká, jde hospoda, nejde do hospody a poručí si čtvrták vína a když dopije svoji sklenku, dívá se oknem, jak je venku. A co chvíli tam pod záclonou, pozdvihovanou rudou sponou, záclonou bílou z mušelínu, zahledá, jak se nebe čistí, dívá se, jak se chvěje listí, a najednou od pece všichni běží ven. O, děje se něco? Kluču, na bube! Na bube, kvůli přeži krále, ten král zvýšího království, je nemocná, špatně spí, nejí, nemluví, a král vydává vyknovat, jako cenu. Celý pryč z těch zpráv. K Josefovi přisedne mužský a řekne: Buď zdrav. Slyšel jsi to? Jsou to trampoty. Neznáme se, jsem voják jako ty. Mluvím s tebou jako s kolegou. Už když jsem viděl, jak jdeš sem, řekl jsem si: promluv s kámošem. Nezdá se, že by si mu nějak vedlo. Třeba by mu to sedlo. Králova dcera, dcera králova. Tak co? Zkusíš to a hned dva, protože já, jak vidíš, já jsem ženatý, já nemůžu, ale zkus to ty, nic neriskuješ. Doktor, koho vlastně král chtěl? Přijdeš za ním a řekneš mu, jsem voják, léčitel. Když to nevíde, stojí to za pokus. No, proč ne? Proč to neskusí? Vstane, je mu líp, odchází. V královských zahradách se ho stráže zeptali: Kam jdeš? A on na to? No přece ke králi. Thank you.
celé koš. A on na to? Jsem voják, léčitel. Takových bylo, bohužel. A on říkal? Mám zaručený lék. Dobrá, nechme to na zítřek. Ne. No, hodila by se žena. Už dlouho žádnou nemám. Řekněte, Karty, buďte dobrá firma. Srdcová dáma. A samé trumfy. No a srdcová sedma. A říkám, jen to zkus. No to stojí za pokus. Mít ženu pro sebe, jen pro sebe. To beru. Zvlášť, když jde o královskou dceru. Kluci nám pak odhrl hem od kvůli písek. Noc na mě, Leartus. Vedeš si zbrkla, Leartus. Byl jsi někdo, když jsi měl nože prachu. Vzepřel ses a je všechno v prachu. To je tvůj konec, milý prachu. Srdcová dáma. Sedma. Samé srdce. Jako by štěstí pevně držím ve své ruce. To bude trefa, by si řekl. Jenomže já, jen já mám na to lék. Je to, jak říká, mám je v hrsti. Tohle on nikdy nedopustí, já ne, jen on má na to lék. Proč by ses před ním třás? Skoč na něho a zlom mu vás. To není člověk, to je děs. Můžeš, máš něco, co na něho stačí. Zbav se svých peněz a zlomí ho plná kasa, jdi s ním hrát karty, prohrávej, to bude tvá spása. Zahrajem si, peníze mám. Já jasno. Já se ptám, budete hrát. Příteli, ale strašně rád. Chce vyhrávat, chce pořád jenom vyhrávat. Když prohraješ, je ztracen on. Tolary, směnky, milion a zlato, jestli máte zájem. No, tak dajem. Kolik? Štych 10. Ne, to víc. 1000, ne míň, štych za 1000. Jak chcete. A o co naposled? I o knihu a o housle. Zbude pár drobnů, ani víc. Hrají, ďábel vyhrává. A dopadne to s vámi zlé. Nezůstane vám vůbec nic. Hrají, ďábel vyhrává. Jestli chcete takhle hrát, čeká vás jenom hlad. Chlad a hlad. Nic víc. No prosím, štych co? Ty odsud půjdeš bez kalho. Hrají, ďábel vyhrává. Vsaď 50. A 50. Jsi blázen. Blázen takhle hrát. 50. Půjdeš od válu? Pomalu, chlapče. Pomalu. A zase, zase já. O všecko, co máš. O všecko. O všecko. A o všecko, co mám. Zelené. To? A ty? Tak hrej! Srdcová královna. A zase, zase já! Vidíš ho? Už se sotva drží. Vstaň a řekni, vyhrál jste to vy. Jo. A dej mu napít, toho vzpruží. A řekni, na zdraví. Napijem se, to vás vzpruží. Tak pijem jednu já, jednu vy. A ještě připívám na zdraví. A ještě jednu. Dej pozor, počkej, upadne. Jak je lehce, ach, jak je lehce. Voják se sápe po houslích, ďábel je však dosud křečovitě drží. No tak ještě nechce. Ještě ne, ještě nemá dost. Napijem se můj host. A ještě do druhé nohy. A ještě jednu. A teď
si seber ten svůj skvost. Boják se zmocní houslí, hraje malý koncert. Thank you.
tomu, co máš, nepřidáš to, co zbyl. Nelze být zároveň tím, kým jsi a kdo zbyl. Štěstí jen jedno jediné, nemáš žádné, když chceš štěstí dvě. Vždyť budeme hned zpátky a nikdo se nic nedoví. Dívá se na něj, odpoví. Ty bys moc chtěl, byť? Ano, ano. Vidím to, vidím, ty chceš jít. Vidím, že mě chceš přemluvit. A on jí řekne. Tak to chce. A ona. Takže tedy jdem. Tentokrát mě možná vlastní matka pozná. A nastěhuje se sem k nám a já si řeknu, všecko mám. A odešli. Už se blíží k vesnici, už je vidět zvonici. On první překročí hranici, mes vinoucí se kolem sadu. Ona zůstane o krok vzadu. Zavolá na ní, otočí se.